Lidi, budeme to sakra vážit, když nám dáte odběr na tyhle YouTube kanály. Čau ty lidi, zdravím vás. Takže dneska trest mám sníst prostě wasabi. Takže no, Lukáši, v pohodě, přijímám to. Budu to muset sníst, asi chcípnu, ale nevadí. Já si ještě napiju radši. Vole, já chcípnu. Co jsem ještě chtěl říct? Jo, dneska by mělo přijít i nový video na Lukášovo. Moren, tady to jsem to zkoukal, on to pálí. Jaj, on se to udělal. To je to nožičku. Určitě, jak si to jsem měl říct, jo, dneska přijde nový video na Čechvic, na Lukášovho YouTube kanál. Ještě řeknu, že jaký to bude, ale v 6 hodin mělo by to přijít, 6, kolem 7, možná tak nějak. Takže to vám ještě řeknu. Hej, moren, já chcípnu. Já, more, tak hodně, já chcípnu, bráchu. Dobrý, to už si chceš dopisat. Ne. Já, more, to chutná jak česnek. Dobrý? Jaký to je? Vole, fes, chcípl jsem. Palí? To je jak až plečím. Lukáš? A ty kolik ještě toho mám, vole? Proč? Hej, Lukáš, ale počkej, co když fakt, když umřu, co budeš dělat? Jak budeme pokračovat dál s videama, když fakt chcípnu? Tak se převleču jako ty. Nevím, jestli to mám rychle spoko, nebo to mám držet na jazyku. Ne, radši ne. Co? Myslím, že čím víc na jazyku to máš, čím víc je to bude pálit. Jo, ne. Už to máš skoro schalovaný. Ano, máš žaludek, doma je, tam cítím, kdyby oheň myšel. Fakt, doma je žaludek, doma je oheň. Se ještě napiju, počkej. Jen chlastej. Pomáhá to trošku? Ještě mohli zbravdu, ani ne. Bolí tě jazyk? Vez mě bolí, až auto tady nemluvím. No, šup. Já nechci. Musíš. Já nechci. Musíš. Jsi v pořádku? Už umíráš? Já. Napij se ještě. Já se chci napít, já se chci utřít. Říkám ti, že ta roba je chcípl jsem. A když máš rád pálivý, ne? Já se nenašpiním. Dobrý? Mám rád pálivý, ale tady to je chcíplněcky pálivý. To není jen tak pálivý, brácho, tady to. Počkej, já jsem tam tričko, jo? Jsem naš tričko až, jo? Jsem tam tričko, protože to chcíplu. Nebo ti je? Hodně mi je teplo. Já. Možná kvůli tomu zhubne. Kolik toho máš ještě? Ta hodně. Já to seru, brácho, já to dám, já jsem gáč, já nejsem gáč. Já jsem gáč. Já se nám počím všechno na jednu žíčku, aby se to měl už za sebou a chcípám prostě. To je jedno. Je mi to jedno. Ty pičo, víš, co já vím? Co? Že dneska budeš otrokem v záchodě. Budeš celý život sedět. Naliju si ještě trošku. Takhle to bude vypadat. More, když tady to vidíte, co dělá, more, prosím vás, more, dejte ty odběry, sakra.
když budeme 10 000 odběratelů, budeme do Čech. More, Niko, to už tam není, ne? Už tam aby není, se říkal, že ještě musím. Dobrý. Bar fryer. Já mám na to dost trošku času? Nebo to musím dělat rychle? Dělej si, máš čas. Ještě přijdu zítra zpátky. Ty vole, to ne. Se na to vyspí. More, dobrý? V pohodě, brácho. Já, na dvakrát to běží, jsi jo. Já. Bolí tě hlava? Šupni ten zbytek ještě dovnitř, ale máš to za sebou. Nebrečím, to byly jenom zvuky. Dej ty oči, ej. Vypadáš jako, že by si hulil. Kámo, ani nevím, jaká to je bolest. Chcípá. Už ti říct, že... Jako já jim pálivý, ale nevidím, jestli to bude tak hajzlovský pálivý, že fes. To vlastně z čeho je udělaný? Nevím. Z nějakých rostlin. V Číně mají nějaký divný rostliny. Až chcípne ty Číňani, more, tam v Čechách, more, chcípne. Protože že jsou tak malí. Až chcípnou. Ani nerostou kvůli tomu. Kvůli tady tomu. A čekujte mi na Instagramu, more, taky mám Instagram, Romano Tejkaši, tady je můj kámoš, vlastně bratrané, taky má Instagram, Čech víc. Poslední to máš žaludku, víš co cítím? Takový jak kdyby... Vulkán. Ne. Jak se cítím? Řekni. Bez randy. Cítím se tak, jak kdyby jsem se ani necítil. Prostě se necítíš. Prostě seš nikdo. Nikdo, jo? Že se necítíš. Dík. Zabil. Takže lidi... On to schaloval. Bar of Fryeries. Ty, jsi blázen. Ale fraje. Koumák. Ty. Já. Spí, pí, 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 pí. Zapí to, tak. Takže lidi. Tlaky, no mé tlaky cítím. On to zvládnu. Ukaž jazyk. Máš ještě v pořádku? Máš to trošku zelený. I zuby máš zelený. Jako v toho, tady to vole, to fakt doma, tu nechci se tím životě žrát. To vypadá. Celý jsem to snědl, brácho. Ty kokos, to je frajer. Já, jak se cítíš? Cítím se jak na zvracení. Tyjo, chceš se vyzvracet? Ne, teďka ne, za chvilku, když za chvilku. Tady chci prostě říct, challenge budeme ještě furt dělat, i když jsem teďka prohrál a přijmul jsem tu výzvu a ukázal jsem, že jsem fakt teďka jakože chlapos, originalos. Nemáte nahoru goja, dal bych si to z wasabi. Představ si. To by byl prank. To by byl prank. Dát goja při tom wasabi do toho dát. Představ si. Ne, to víš, co chci prostě říct, tak to hlavně neskoušte doma, protože vidíte, já rádím pálivý, Lukáš to moc dobře ví, ale tady to je extrémně palivý, doma až brečím, doma až tlaky, doma až do hlavy, tlaky jsem takový cítil, ale je špatně, že jak viděli jste, až to po mně vybouchlo, jak jsem chaloval, až to po mně vybouchlo normálně. Chci prostě říct, lidi, sdílejte tady to video a čekujte nás, budeme dál dělat víc takových věcí, challenge, pranky, takže při 10 000 odběratelů na mém YouTube kanálu, půjdeme do Čech, čteme tam videa, budeme tam prostě dělat čudy, možná se můžeme spolu potkat. Takže chci prostě říct, díky za koukání, dejte tam hlavně like, hlavně ten hlavnější odběr, musíte kliknout i na ten zvoneček, abyste, když dám takový video, aby vám přišla zpráva, že jsem prostě něco na novýho online. A zanechte tam i nějaký komentář, já všechno čtu a teďka budu odpovědívat na komentáře. Takže zatím vás všechny zdravím, čekujte i Lukáše, Čech víc. Na YouTube kanál, na Instagramu, takže na zdraví.